Chtěl bych vás pozdravit jménem firmy Agrometal. Na letošní sezónu jsme připravili prakticky dvě novinky, a to je zametač FK, který je za náma, potom sněhovou frézu SF, kterou vyrábíme zatím ve 3 provedeních, při pracovním záběru 1850 mm a při pracovním záběru 1500 mm a 1800 mm. Dále jsme připravili spoustu vylepšení na stávajících strojích, které nabízíme už trvale. Největší zajímavostí asi u toho je dotížení přední nápravy u traktoru, u šípových radlic anebo u odpružených radlic, které jsou neseny na předním tříbodovém závěsu traktoru. Připravili jsme vylepšení u zametačů, co se týká závěsu, zesílení závěsu a zesílení pohonu.